Dobrý den a ahoj, já se jmenuji Marek Torčík a mám ohromnou radost, že do letošního ročníku ceny Suzany Rod byla vybrána zrovna ukázka z mého románu Rozložíš paměť. Tuhle soutěž, pořádanou českými centry a Českým literárním centrem, sleduju už docela dlouho. Sám jsem studoval anglofonní literaturu a proto vím, jak důležité pro knižní svět podobné projekty jsou a jak důležité jste pro knihy právě vy, nová generace překladatelů. Román Rozložíš paměť začal původně jako taková delší báseň, ale postupně se z něj stal příběh o tom, jak jsme jako jedinci, jako společnost posedlí touhou udržet určité vzpomínky v hlavě a jak nás tyhle vzpomínky zrazují. Je to zároveň kniha o chudobě, o násilí, které se s ní pojí, ale také o tom, že i když nám to na první pohled nemusí připadat, máme toho navzdory rozdílům a navzdory předsudkům strašně moc společného. Překladatelé a překladatelky pro mě vždycky byli ti nejpečlivější čtenáři a budu proto hrozně rád, když si ukázku nebo třeba celý román přečtete a rozhodnete se do soutěže zapojit. Tak třeba brzo nashledanou v Praze.